To, co jste teďka viděli, byl takový pokus o takový žánr na YouTube. Já jsem to nazval jako kdyby něco. Jestli se vám tady ten styl videa jako líbí, tak můžeme natočit určitě někdy delší a můžeme to vlastně udělat tak ve stylu, že vy do komentářů napíšete, já nevím, třeba kdyby měl Herobrine ženu, jo, chápete, jo? A my prostě na to uděláme jakože takovouhle parodii, že vlastně si udělám nějaký skiny na to a takový a jakože ukážeme vám pár situací, co si vlastně myslíme, že by se stalo, kdyby měl Herobrine ženu. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo, určitě to dejte na jeho lajkem, komentářem a odběrem, já se s vámi loučím a čau!